dalšího videa z kanálu Stage 46. Jedeme se podívat na nové týmové vozidlo, které já už sice znám. Vám jsme to ještě zatím neukázali, neprozradili to. I když pár indicí teda bylo, jste si mohli všimnout ze starého videa i z nějakých fotografií, co různě proběhly po Facebooku, Instagramu a tak. Nicméně, jedeme pracovat, jedeme kousek za Prahu a budeme dělat co na původním vozidle, což byl kompakt, zakoukala M52, prostě to vzdala, motor se zastavil, nejde s ním hnout, nevíme proč. Každopádně kompakt je osazen raidovým kitem z All for Drift od Standy, který fungoval výborně. No, tak my ten raidový kit jdeme přendat na nové týmové vozidlo. Jsem zvědavý, jak to bude. Jsem zvědavý, jestli zmokneme nebo ne. Protože bohužel jedno auto se znepojízdní. Tak hold to musíme teď sundat, no. A auto hold nechat venku na špalkách. Tak už jsme dojeli na místo určení. Máš dárce? Máš dárce raidového kitu. Tak jsem zvědavý, jak to bude sundat. Tady ten chudáček v invalidním důchodu. Tak jo, tak se jdem na to podívat. Jeden. No. Vole, tam to vyzadu. No to se bude líbit tý paní. Nemocné. No. Tak náš milovaný sponzor, který ještě sponzor není, ten nám musí pomáhat vždycky. Tak nejdřív si povolíme ty velký čepy, ty vnitřní a ty náproje, ty jdou fakt libově, i když tady už jsem ho skoro celý udělal. Pak budeme pokračovat dál. Tak, teď už to snad půjde. Jo, už to jde rukou, krása. O, co je to? Zapojená klimatizace. Pěkně ohnilý za tu chvilku, co to máš na autě. Ty vole, bachá na moji hlavu. A random, co se máš? Třeba nějaký. Aha, na to tam. Já si říkám. Teď zkusíme sundat tyčky řízení. Škoda, že nemáme francouzák. Máme i tady ten sikouzák, no. Tak uvidíme, jak to půjde. A to půjde asi snad. Že mě to nepřekvapuje, na tom autě nic nedrží. Řízení odpojená, je dole. Máme to asi takhle připravený. Teď už jenom povolíme hokejku a zůstávám to vyset snad jenom na tlumiči. Jedna. Druhá. No. Tak teď už jenom takhle. Jsi jistý? Jo, kladivo. Jo. Šikuná hodně dobrá věc. Tohle si zaslouží support. Tak budec. Když tě nasadá někdo v autě, tak to prostě propudne.
Hajzla. Tak jdeme dál. Tak jo, poslední šroubek a mělo by to jít? Počkej, veď mi to ustřihli ruku. To víš, jo. Tak. Ťukni ho to. Mám. Tak, to pojď vytáhnout, ukáž nám, co to máš. Co to je za věc? Tak, fajn. To je hezký. Tohle jsou už v hajzlu. Takový měkonký. Pozor. Pěkný raidový kit. Vybrakovaný kompot. Tak. Chudinka. Nikam. Co tohle to je? Taky. Tak je to 18, tak si měl pravdu. Je to super. Tak, dej ten D2 Racing pryč. No, D2čko zastraní. Počkej, tak. Pozor na ruku. Tak, tady máme off-road drift raidový kit v plné kráse. Tak, asi dám v plné kráse tohle. Vodní čepy jsme udělali. Tyhle ty velký, ty jsme povolili. Tady tohle to si nikdo hod nedokázal dotáhnout. Teď bych viděl, že povolíme tohle. Tu hokejku sundáme brzdič a my to sundáme celý i tlumičem. Pak už to přijde raz, dva. Česká republika, jak se utahují ložiska, tohle bylo takhle utažený, jo. S tím, že prej to kolo, ten vakl má mít. Nechci vědět, který prase tohle to namontovalo, fakt to nechci vědět. Neskutečný. Lidi, dávejte na to pozor, tohle musí být prostě fakt utáhlý, co to jde. V žádném případě, hlavně tady mají být zaskočený, zacvaklý ty, ta plocha na té matičce, aby se to nepovolovalo. No a utáhnu to rukou trochu více, už tam vůle není. Hrozný, hrozná práce. To je to. A nám zůstane tlumič. Vítězství. Jo, tak zpátky do práce. Zpátky do práce. Raidový kit připravený na zítra. Jsme pod voskem nandaným. Nebudeme dělat bordel. Noc. No. Zbytek nás čeká zítra.
Posuďte sami. Tak je to klasická 46. Šestiválec, manuál. Pravý polský styl a plyn. Všechno se musí vyladit. Auto má jistý šrámy už z různých bojů, to je asi vidět. Ale pochybuji, že to byly boje z driftování. Vám si, že teda tady to auto, někoho naštvalo to auto. Ale nás ne, nám dělá zatím jenom radost. Tak uvidíme, snad nám to vydrží. No. Jdeme dávat tradeový kit. Možná tam dáme i zavařenec dneska. Až to bude. Uděláme video a uděláme si nějakou rekapitulaci, co a jak. Interiér je pěkně špinavej, zaprasený. Bude na prodej krásný multifunkční volant funkční, pravděpodobně i sport size budou na prodej. Uvidíme. Další díl skládačky raidového kitu. Polyuretanové excentry tady těch super hokejek. Tak, drift starter pack. Tak, tady toho krasavce bereme sebou. Tady už máme nalisovaný polyuretan excentrický, který nám dodal Standard All for Drift. Za což mu děkujeme. Šli tam nám dát nádherně. No, my to jdeme dát na auto. Nám to nelíbí nějak. Tak, díky tady silem bloku od Standy, který pasuje do Origo 46-kových těchhle z těch sluchátek, tak my vlastně díky tomu můžeme předat ten raidový kit na 46-kový, když je z 36-ky. To je jediný vlastně rozdíl v tomhle tom dílu, v té součástce. Když nepočítám těhlice uchycení tlumičů, ale to použijeme prostě 36, vidět jako nám je to jedno. Důležité je, aby to pasovalo. Takže progres. Tyčky řízení jsou volný. Hlavní čep, ten vnitřní, ten je taky povolený. Zadní čep taky. A jediný, na čem nám to drží, už je jenom tlumič. Jinak neskutečný. Od Standy těhlice byly na 1.6 kompaktu. A jak tady můžete vidět, tak tam normálně bez problému pasuje brzdič na 330i. No, tak my jdeme montovat dál. Dobrý.
ale zapomněli jsme na jednu věc. A jo, to půjde, když je to takhle. Takhle nepůjde, hele. Tak, jak to jde? Hele, už to mám. Jo. Půjde do maxi, jsem to nebral. Tak. To 13, to 16. Nejdřív to dotáhneme jenom, jestli máme správně závit. A zase, že jo, to nám to zapadá nádherně. Paráda. Už jenom tyčku, brzdy a je to. Bereme zlomený klíč, uhlej, převářený. Tak, vy to tam asi nevidíte. No já jo, prostě do tohohle z toho čipu vidíme matku, možná. Sám to teda chytit povede, jo, jsem tam. Tak. Závit jsme foukli verečkem radši. Každý milimetr, co nám to tam jde dát rukou, je k dobru. Tak. No, teď si jenom pojedeme. Tak, to bude asi dobrý. Au. Jú. To bysme měli. Dáme kotouč, dáme brzdič. Můžu otočit? Tak. Tak všechno, co dotahujeme tady tím razovým utahovákem, pro jistotu kontrolujeme ještě průčo. Utáh to výborně. No, teď už tohle.
dešti, mačkat kleštěma. Skvělý nápad. To jo, ale když nemáš velký kleště, pořádný, tak si poradíš, vole, s dvouma kleštěma. A máme to. Tak. Jo, potřebuji nejdřív ten čep, víš. Dejme ty čepíky, oba dva. Tak. Ty byl krásně přijel. Tak. Tak. No to je hodně čepíky. Dneska tohle, ty pedál, on bude trošku, vidíš to, tam je mezera mezi tou deskou. Tak jo, tady jsou původní tlumiče, původní těhlice, původní hokejky, tyčky řízení, to všechno jsme přendali z 36 kompakta. Jak jsem říkal, jediný rozdíl, abyste to tam mohli dát, když máte takhle komplet, tak je ta hokejka, že 36 má hokejku trošku jinou. No a my, aby jsme si ušetřili sraní, tak jsme dali prostě polyuretan od Standy. No, akorát patří na druhou stranu. No, takhle nějak to vypadá na autě. Tyjo, mě už to nejde víc přesvětlit. Tak, ukážeme si jenom. Tyjo, nemá konec. To je neskutečný. Tak, raidový kit All for Drift. Dobrý, nech to takhle. No, teď ještě tak. To je slušný. Jenom malá informace, dali jsme 2 cm podložku. Stejně nám furt. To není vidět. Dřev vzadu, kolo o rameno, s tím asi nic neuděláme. Budeme potřebovat jináčí kola. A jinak si myslím, že je to dost hustý. Tak, předek máme hotový, ramena nandaný, tlumič nandaný, všechno je hotový. Jede to prej dobře. Malinký Ačka, takhle je to bez podložek, Origo kola, raidový kit, All for Drift. Vypadá to hodně dobře. Tak a teď začíná akce růžovka. Bezpečnost především. Před 2 hodinami jsme to zaparkovali prdelí sem. Takže 2 hodiny s tím neděláme de facto nic. Vypadá to asi takhle. Druhá. Zbožňuju klouby, který, vole, mají spadlý manžety na poloosách. Tak. Není to moc vidět, u našeče velký diferák povolený, kardan povolený, stabilizátor jsme sundali. To je hnusný. No, teď už nás čekají jenom 3 šrouby a mělo by to jít dolů. Pak přehodíme přední u našeč. Jestli to půjde,
No, a když to půjde, tak tam za chvíli dáme tamhle tu nádhernou ružovku. A přehodíme ještě zadní tlumiče a jedeme domů. Už se na to těším. Diferák venku, tady je, je pěkně hnusnej, špinavej, vorezlej. Každopádně dobrá zpráva. Velký obal, z 3 litra 170 kW. Lze z něj komponenty použít do malého obalu. Tady je vidět velký unašeč, že tam pasuje oproti původnímu malému. Ten je rozmácený, já jsem věděl, že tam nepůjde. Jo, jde o to, aby nechcelo kufero, což to chcát nebude. Já to zaostřím, dobrý. Tak, není to ostrý. Tak, kufero z toho chcát nebude, protože je to úplně na doraz. Přední unašeč. Tady byl ten rozdíl. To sice menší. Ale ten diferák je dělá jen tak chytře, že tady se povolí centrální matice, sklepne se starý, nasune se novej, s citem se dotáhne a může jít zpátky na auto. Takže vlastně u 46 je to udělaný fakt pro debily, že si tam člověk může dát jakýkoliv diferák. Tohle je konkrétně diferák ze čtyřválce z 1.8, z benzíňáka. Výkon si nepamatuju. No, ale jdeme ho tam nandat, tak uvidíme, jak dlouho tam vydrží. Tak, porovnání. Na první pohled je vidět, že tady ten je masivnější. To je vidět i takhle. Každopádně tohle je stejný. Na dílku nevím. To taky je stejný. Takže my když chceme malý obal dát do auta, který má poloosy, kardan na velký, tak to jenom prostě takhle předsvakneme. A máme tady celou konverzi diferáku z velkého obalu na malej, aby nám to šlo do auta. Máme tu další den, dohromady by se dalo říct den třetí. Diferák včera nás vypek, bohužel zase ta konverze na malej obal není tak jednoduchá, ale dokážeme si s tím poradit. Oranžová, dobrý. Stačilo být chvíli zabraný do katalogu, studovat hardy, spojky, klouby, kříže a člověk zjistí, že vlastně ty 46 jsou jako Lego. Takže, v čem vznikl náš problém? Diferák, malý obal, sice na autě máme, kardan, unašeč na kardan nám sedí, unašeč na poloosy z velkého obalu do malého taky sedí. No, jenomže jediná 330i má kardan, který není teleskopický na 1000 hranů. A tam vznikl ten problém, že nám chyběl asi centimetr k tomu, aby jsme ten kardan dali do diferáku. Takže vlastně díky tomu nás to podělalo a jeli jsme domů jiným autem, zabalili jsme to. No a já teďka valím do Hostivic, kde jsme sehnali kardan z 3.2.8, který tam půjde nandat, který je teleskopický, výsuvnej. Takže vlastně pomocí tohohle z toho se tam ten kardan, teda vlastně ten diferák se tam pomocí tohohle kardanu dá normálně nechat a bude to odpoledne krásně valit. Buona vita. Ne, jim reklamu dělat nebudeme. Lepší reklama je samozřejmě na Monster. No teď nás čeká výměna kardanu ještě.
kvůli naší konverzi na malý diferák, na malý obal, který máme do hajzla. Hardina má sedět, měla by, musí sedět a nám šlo hlavně od tady to. Nám jde o tenhle tisíci hran, že tady se povolí ten klobouk a vlastně ten kardan je teleskopický a my tím dožedeme ten rozdíl tamhle na tom kříži vzadu. Jakmile zkrátíme, přehodíme zpátky u našeč, protáhli jsme závit a teď už jenom ty šrouby pokrátíme, že origo, jak ten kardan 2.8 má jenom tenhle kříž, tak ono tomu stačí prostě kousek, jo. Když to ten 3 litrový kardan má vzadu takhle ten kloub, takže ten šroub musí být prostě dlouhý. Tak jo. Růžovka je v autě. Kardan máme hotovej. Museli jsme použít z 2.8 kardan teleskopický s vysunovacím tisícihranem. Každopádně pasuje to plug and play na 330 ičko. Bez problému to všechno šlo do sebe. Takže máme vlastně M54-kovýho 3 litra na malém obalu 338. No. Tak a za chvíli dáme zkušební jízdu. Montáž podvozku, dva šrouby nahoře, jeden šroub dole. Ten se povolovat pistolí smí, utahovat ne, protože by mohl se skurvit závit a pak by se to blbě dostalo z těhlice. Tohle. 18. Rychlá akce. Tak. Bum. Vem si teď tohle, odbouchni to nahoře. Tak. RVčka. Nevypeklý. Tu a tady sněží koroze. Vydrž. Ty volena. Se skřípla tata. Dobrý, pusto. No, hera. Prostě nádhera. Tak jo. No, dobrý. Tamhle nám sjela z kostky totiž ta koza. No. Poslední slova před smrtí, jo? Drží to dobře, ta koza. Malý obal, novej zavařenec, nový podvozek, nový rajdový kit All for Drift od Standy. Ty vole, jdem dát kola a jdem to projet.
jedeme domů. Je půlnoc, ani nevím, který je den. Každopádně auto hotový, jezdí skvěle, diferák super, akorát je to teda hodně rychlý, na dvojku třeba vytočenou, fakt to letí hodně rychle. Testovačka proběhla na hezkých 17-kových gumách, 17-kových kolech. No, ovládá se to pěkně, je to příjemný to auto, velice příjemný, chci se to naučit s ním. Ale jak je to dlouhý, tak to je prostě hodný, to jako o tom žádná, prostě jako maká. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, že vydržíte u toho ho zkouknout třeba i do konce. Myslím si, že bude delší než všechny ostatní, protože prostě ten obsah byl hrozně jako obrovský. Dali jsme toho fakt hodně. A myslím si, že další díl vyjde třeba o tom, jak tam zapojeme hydroručku. Budeme dělat dual caliper s dvojitý brzdiči nejspíš. No. Hold to nějak zbastlíme, aby fungovala hydra. A bude to naprosto perfektní ultimátní hračka v budoucnu. Tak dobrou noc. A díky za sledování. Sdílejte, lajkujte, posílejte, srdíčka, všechno. Děkujeme, ahoj.